Základním úkolem při výsadbě je napomoci stromu aklimatizovat se na novém stanovišti. Proto od sebe oddělujeme substráty, které ve výsadbové jámě nacházíme pod úrovní 30 až 40 cm a substráty obohacené humusem ve svrchní části výsadbové jámy. V procesu výsadby pak vracíme chudší substráty ze spodní části výsadbové jámy zpět na místo, odkud jsme je vyzvedli. A pouze svrchní část výsadbové jámy můžeme v případě potřeby smíchat s kvalitním zahradnickým substrátem. Zásadou je pečlivé promísení všech složek. Možná lehce kontraintuitivním pravidlem je, že čím horší stanovištní podmínky pro následný růst stromu jsou, tím méně provádíme obohacení a doplnění živin do svrchní části výsadbové jámy. Snažíme se tak vyhnout riziku květináčového efektu, kdyby kořeny stromu měly tendenci zůstávat v objemu výsadbové jámy a méně dynamicky by pronikaly do okolního terénu. Nejčastěji používanými doplňkovými prostředky pro úpravu stanovištních podmínek jsou hydroabsorbenty. Jedná se o preparáty, které jsou schopné intenzivně bobtnat a dočasně vázat vodu, kterou postupně uvolňují pro kořenový systém. Tyto látky je opět potřeba velmi pečlivě promíchat v substrátu, který aplikujeme do výsadbové jámy. V případě lokální aplikace můžou způsobovat dokonce přemokření a přispět tak k odumření vysazeného stromu. Další z preparátů, které používáme pro podporu nově vysazených stromů, jsou mykorhizní přípravky. Na trhu je dnes celá řada prostředků, jak pro rostliny obecně, tak speciálně pro stromy. Při jejich využívání je nutná předběžná analýza toho, zda se nový mykorhizní partner na daném stanovišti má vůbec možnost rozvinout. Aplikace se zpravidla provádí ve vodném roztoku jako součást procesu výsadby. Nezapomeňte na to, že podmínkou pro aktivní rozvoj mykorhizy je nedostatek hlavních makroelementů, fosforu a dusíku. Kombinovaná aplikace mykorhizních přípravků s hnojením proto nedává smysl. Podporu půdního života je tak lepší podpořit například aplikací biouhlí nebo kompostového výluhu. Pro výsadbu do složitých podmínek se v současné době využívá celá řada speciálních substrátů, zejména substrátů strukturních. Jejich využívání ovšem vyžaduje plošnou aplikaci nejen do výsadbové jámy, ale do celého prokořenitelného prostoru stromu. Často zvažovanou pomůckou při výsadbě stromů je hnojení. Na trhu je celá řada hnojiv, z nichž preferujeme ty, které se pomalu uvolňují. Aplikace opět zpravidla probíhá do otevřené výsadbové jámy. Důležité je pečlivé plošné rozložení hnojiva v celém objemu svrchní části výsadbové jámy. Využívání hnojiv pečlivě zvažujte na základě rozboru půdních podmínek konkrétního stanoviště.
Hnojiva bohatá na dusík zásadně neaplikujeme v podzimním období, kdy je riziko toho, že způsobí další délkový přírůst stromu, které nemusí mít čas na lignifikaci a v zimním období mají tendenci namrzat. Obecně je potřeba říct, že přístup k hnojení se v posledních letech významně posunuje. Významná eutrofizace půd, jak v krajině, tak ve městech, způsobuje fakt, že stromy nemají problém s dostupností hlavních makroelementů. Mnohem významnějším problémem pro ně je zhutňování půd a redukce půdního života. Za mnohem vhodnější postupy proto považujeme obecnou úpravu prokořenitelného prostoru stromu. Případně aplikaci dřevní štěpky jako mulče, která se na stanovišti dlouhodobě rozkládá. Naší obecnou snahou je tak podpora humifikace a přirozeného rozvoje půdní fauny a flóry. Extenzivní aplikace hnojiv a pesticidů často způsobuje strádání stromů a zvyšování jejich obecného fyziologického stresu. Dovolte tedy krátké shrnutí toho, co jsme si řekli v tomto videu. Stromy pro svůj růst na stanovišti potřebují navázat spojení s houbovými partnery, které nazýváme mykorrhiza. Impulzem pro navázání mykorrhizy a pro úspěšnou adaptaci stromu na novém stanovišti je nedostatek hlavních makroelementů dusíku a fosforu. Zlepšování stanovištních poměrů pro vysazované stromy by proto zpravidla nemělo zahrnovat hnojení proto, aby mohla co nejrychleji proběhnout adaptace na nové místo růstu. S výhodou raději používáme jiné podpůrné preparáty, jako jsou hydroabsorbenty, případně specializované prostředky pro podporu mykorrhizy, biouhlí a kompostový výluch. Další informace o využívání podpůrných přípravků při výsadbě a povýsadbové péči najdete jak v oborových standardech, tak i v metodických příručkách věnovaných výsadbě stromů. Zorientovat se v zásadách povýsadbové péče by vám měla pomoci řada videí, kterou jsme pro vás připravili ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí České republiky.